Takže zdravím všechny dneska u nového videa kapa. Dneska to není u nového videa, dneska je to spíše informačka, ano je to informačka. Jelikož se bude konat, ano bude se konat na tomto channelu přímo na YouTube stream, který se bude konat 22.12.2016, ne opravdu to není roku 2017, tedy za rok. A ten stream bude od 15.30 nebo od 16.30. To se ještě uvidí, protože na tom zrovna moc časově nejsem dobře, ale spíše to vidím asi na těch 15.30. No, pokud nebude v 15.30, tak bude v těch 16.30. Možná o 10 minut trošku díl, ale jinak se to uvidí. Jinak na streamu se bude hrát hra Neverwinter CSGO. A The crew taky možná. A mnohem další. Tak, stream by měl trvat asi tak poměrně do 7 hodin nebo nějak tak. Plus na streamu bude soutěž. Zřejmě o nějakou hru v hodnotě, já nevím, 200 korun. Takže se máte na co těšit. Bude to někdy v průběhu streamu. Jen tak začnu vybírat lidi, vyberu random lidi vlastně jednoho random člověka, což je dobrý. A tento stream je vlastně slouží jako speciál za to odběratelů, za což vám moc tí děkuji a také za prostě udělání si dobře před Vánoci, víte co, prostě jo, každý by chtěl si nějak dělat dobře před Vánoci. Každopádně, jak už jsem řekl, nějak to rekapituluju, Stream je 22.12.2016 od 15.30 nebo od 16.30. Tak já se vás těším a u příštího videa či další informačky nebo něčeho jiného se s vámi loučím a čus.